Anka! Volaný účastník není dostupný. Prosím, zavolejte později. The number you have dialed is busy. Please try again later. To jsou brýle Hanky. Halo, pane, nevíte, kde to... Potřebuješ pomoct? Tati? Co tady děláš? Přišel jsem se podívat, jestli jsi v pořádku. Nechápu. Teď ses přišel podívat, jestli jsem v pořádku? Měl jsem o tebe strach. Já vím, že to ode mě často neslyšíš. Že to od tebe moc často neslyším. Neviděli jsme se tak 4 roky. Tvojí mámou to bylo složitý. Opravdu mě mrzí, že jsme si nikdy nebyli blíž. Ani nevíš, jak bych ti to teď chtěl všechno vrátit. Ale ty to zvládneš. Že zvládnu? Co? Já... Tati, ne, že bys nebyl dojemný, ale nevybral jsi zrovna dvakrát vhodnou chvíli. Já... Musím najít Hanku. Včera se jí něco stalo a já vůbec kurva nevím, kde to jsem a je mi po včerejšku zle. Tati, kde to vlastně jsme? Tati! Aha. To seš celej ty! Tak já ti pěkně děkuju a za dalších pár let, sakra. Vím, kde to jsem. Co bude, Tango? Hanko! Hanko, prosím tě, odpust mi to. To je jenom moje chyba. Dobrý den. Pane doktore, jak je na tom? Je stabilizovaný a teď je mimo ohrožení života, nebojte. A jak dlouho to ještě bude trvat? To vám teď nemůžeme úplně jednoznačně říct. Hlavní, aby se prohodil. Jako... Sestřičko, nebojte se, bude v pořádku.
Ale určitě vás bude vnímat, takže s ním můžete promluvit. Děkuji, se hodně. Hanko. Tomáši, mám o tebe takový strach. Hanko, to já mám o tebe strach. Kde jsi? Odpusť mi to, prosím. Je to jenom moje chyba. Co? Ty mi odpust, měl jsem tě líp chránit. Doufám, že to brzy skončí. Věřím, že to zvládneš. Miluji tě. Skončí? Co skončí, Hanko, vůbec ti nerozumím, mluvíš jako dneska můj otec. Co mám zvládnout? I'll tell you and I know that you are not.